Kapitola 2. 9 ctihodných rodin. Část 5. Nezvyklý ruch. Dokonce i na tento kraj až příliš mnoho povyku všude kolem. Lidé spěchají, všichni jako na povel jedním směrem. Aby jim snad něco neuniklo. Nějaká zábavná událost, jakých si obvykle mnoho neužijí. Muži, ženy, děti, starci a dokonce i zvířata. Ta jakoby cítila, že by dnes výjimečně mohla dostat pár kousků masa navíc. Nebo alespoň mastné kosti k ohlodání. Tok mnohohlavé řeky se tu a tam v ulicích města Hrod téměř zastaví, když se vytvoří v některém z užších míst lidský špunt. Nažloutlé kamenné stěny sálají teplem. Slunce vysoko na nebi se do nich opírá silněji a silněji. Je vedro k zalknutí. Ani blízkost moře nepomáhá, jelikož vítr dnes téměř nefouká, aby do centra města přivál ždibec osvěžující vlhkosti. Všichni se potí a v těsných zákoutích se válí odpadky, což všudy přítomný puch ještě více umocňuje. Oprýskané hradby vnitřního prstence města odrážejí halas tam a zpět a vzniká tak prazvláštní kakofonie. Hrod mluví. Mluví sám k sobě, ke všem svým orgánům a vnitřnostem. Mluví ke svým žilám a tepnám, aby kolovali ještě rychleji, aby krev stihla včas dotepat až k srdci, kde se dnes bude konat to, co již drahnou dobu ne. V jedné boční ulici, kde je tlačenice o poznání menší, si dvě postavy razí cestu k hlavnímu náměstí. Před chvílí ještě pobývali v podpalubí rybářské lodi, jež je dopravila k městskému přístavu. Odtud už pospíchají po hrbolatém dláždění z velkých kostek. Jedna z nich je velice pohledná mladá žena s plavými rovnými vlasy po ramena. Její slušivé pískové šaty kontrastují se šedivým pláštěm druhé osoby, jejíž obličej není vidět pod staženou kápí. Rázují svižnými kroky, nemluví spolu, nechávají se vést ostatními, zraky upírají před sebe, jestli už konečně spatří rozlehlé kruhové náměstí se strohou a přesto monumentální radnicí. A před radnicí dřevěné jeviště dnešní divadelní tragédie, kdy premiéra splyne s derniérou. Pravděpodobně. Zkoušky neproběhly. Vše do sebe musí zapadnout hned na první pokus. Režisér si dá jistě záležet a bude mít vše pod kontrolou. Režisér a hlavní postava zároveň. Jedna ze dvou hlavních postav. Režisér s černou maskou jako kladný hrdina. Jeho role je jednoduchá a jednotvárná. Mladá žena v pískových šatech přidává do kroku. Bojí se, aby stihla začátek a viděla druhého herce. Víckrát ho již totiž nebude mít příležitost spatřit. O jeho nadání mnoho neslyšela, ale to jí nevadí. Nyní jí jeho herecký výkon nesmí uniknout. Spěchají, občas klopítnou. Bzučivý hluk všude kolem nich sílí, blíží se k cíli. Po pár uličkách se před nimi otevírá jasně modrá obloha bez jediného mraku. Jsou na místě. Tlačí se přes umaštěná těla obyvatel města. Ti povykují a zvedají paže k potlesku. Někteří svírají pěsti a divoce skáčou. Děti, které rodiče nezvedli na ramena, pláčou držíce se za otrhané sukně svých kyprých matek. Kapucín i žena se derou vpřed. Zatím totiž nevidí pódium. Pak by jejich trmácení nemělo valného smyslu. Konečně se dostávají nad hlavy ostatních. Pomohly jim k tomu prázdné bedny od ovoce, kterých je na náměstí plno, a tyhle zrovna nějaký dobrák navrstvil na sebe. Žena přehlíží dav před sebou a upírá zrak na jeviště. Tam právě černá maska pozvedá do výšky obrovskou sekiru. Ostří se zlověstně blýská v odrazech slunečních paprsků a jakoby se vysmívá hubené šíji pod sebou.
Ta spočívá na dřevěném špalku a nervózně se vrtí. Já jsem ho zabil, slabikují popraskaná ústa. Bláznivé oči jsou schované pod mastnými pramínky vlasů. A proto tě dnes tímto trestám, odpovídá kat a topor sviští dolů. Duté křupnutí, souhlasný jásot přihlížejících. Rychlý konec, opona jde k zemi. Herec odchází bez úklonu. 5členná dozorčí rada se líně zvedá od provizorního stolu. Čeká jí zasloužené občerstvení. Lidské stádo se pomalu začíná spokojeně rozcházet k domovům nebo do přilehlých putik. Zachmuřená, avšak o to krásnější žena zůstává stát na bednách. Její pohled stále spočívá na nyní již bezvládném těle. Zřízenci města ji bezohledně táhnou stranou. V zápětí skončí v hrubém pytli na dně anonymní jámy. Neutěšený skon. Šedivá kápně se k ní tázavě nakloní. Máme práci, špitne žena. Tenhle nešťastník nebyl vrah. Přijít o hlavu si ten ohavný prznitel ale zasloužil, dodá ještě. Kápě na srozuměnou mlčky pokývá. Náměstí je již skoro prázdné. Svalnatí spocení tesaři rozebírají dřevěná prkna popraviště a hlasitě klejí. Dohlíží na ně převysoká věž radnice. Spousta drobných tmavých oken vypadá jako kulaté oči pavouka. Dvojice opatrně skáče z bedínek a míří ke strohým bratům radnice. Strážní si jich příliš nevšímají. Ospalé odpoledne začíná doléhat i na ně. Projdou tedy pokojně kolem nich a ocitají se v chladivém prostředí plném kamenných obkladů, kýčovitých obrazů a mramorových schodišť vedoucích na všechny strany. Vyberou si to nejširší uprostřed a stoupají po něm vzhůru. V patře je lidu prázdno, stejně jako v dalším. Intuitivně pokračují výše, až se štěstím natrefí na dveře se zlacenou tabulkou. Zdobné písmo mluví jasně. Starosta. Berou za kliku, zamčeno. Zaklepání. Po chvíli se ozývají šouravé kroky, rachocení klíče a skřípot pantů. V přítmí místnosti se objeví opálená plešatá hlava s nevlídným pohledem. Co chcete? Vyštěkne. Mluvit se starostou, odpovídá neochvějně žena. Rozhodně nemá v úmyslu nechat se odbít. To nepůjde, necítí se dobře. Odsekne plešatec a dveře prudce přivírá. Ruka kapucína je však rychlejší. Jestli okamžitě neodejdete, zavolám stráž, vyhrožuje pleš. To nebude nutné, řekne mírně žena. Vyřiďte starostovi, že nás posílá mistr Mirklin. Požádá a sama kliku zaklapne. Šedý plášť jen nehnutě stojí se sepnutýma rukama. Minuty ubíhají. Na chodbě kolem nich projde pár dohadujících se úředníků. Pak ticho opět naruší šourání po prkené podlaze a vrzání veřejí. Plešatý chlapík se tváří naprosto nezaujatě, ale rukou jim pokyne, že mohou vstoupit a beze slova usedne za pracovní stůl, kde se pohrouží do čtení spousty svitků. Dvojice vchází a za přijímacím pokojem nachází na pohovce ležícího tlouštíka. Na hlavě má mokrý ručník a hlasitě funí. Jen pojďte dál a posaďte se, pobízí příchozí. Omlouvám se, ale od rána mi není nejlépe. To nás mrzí, ale kdyby to nebylo nezbytné. Předpokládám, že starý Mirklin by vás neposlal takovou dálku jen tak na výlet. Přitaká starosta a neohrabaně se posadí na pelest. Třeští mi hlava, vysvětluje. Místo toho, aby se mi ulevilo, když se vyjasnila ta krajně nepříjemná záležitost. Myslím vyřešení té hanebné vraždy. Dnes vrah skončil pod katovou sekyrou. Vlastně, zamýšlí se, museli jste popravu určitě vidět na náměstí, proběhla teď odpoledne. Ano, naštěstí jsem viděla vše, co jsem potřebovala. Starosta se zatváří trochu zmateně.
Přesně kvůli tomu nás sem Mirklin vyslal, abych se ubezpečila, že jste vypátrali správnou osobu. Obávám se, že vám úplně nerozumím. Patříme k divotvorcům. Ano, jistě, to mi došlo, skáče starosta nezdvořile do řeči, stejně jako Mirklin, kterého znám velice dlouho a chovám k němu bezbřehou úctu, ale tím spíše byste měl brát má slova naprosto vážně. Dokážu totiž nahlédnout do temných zákoutí lidských duší, kde se skrývají i ty nejtajnější hříchy. Následuje odmlka a upřímný pohled do starostových unavených očí. Ten, z jehož hlavou si nyní venku hrají hladoví psi, k sobě sice chorobně rád tisknul malé holčičky, ale rozhodně nevraždil syna lorda Karmína. Starosta naprázdno poliká, pak se ale srdečně a hlasitě rozesměje. Vyloučeno, odpoví rezolutně, a aby názoru dodal ještě více váhy, křečevitě kývá hlavou ze strany na stranu. Ten bezhlavec patřil ke skupince místních anarchistů, kterým se moc hodí do krámu, když můžou rozvyklat naše vachrlaté vládnutí nad městem i okolím. Vyšetřovali to naši nejlepší strážci pořádku a navíc, zakření se, sám se dobrovolně přiznal. Ano, to jsem zaslechla, i těsně před stětím, přidává žena. Poslyšte, drahá Atre, představí se. Drahá Atre, ačkoliv nespochybňuji vaše, řekněme, nadání prokouknout lidská nitra, tak se obávám, že vás bohužel mistr Mirklin poslal skutečně spíše za obdivováním našeho okouzlujícího hrodu. Nahlíží nedůvěřivě pod šedou kápi, ale nevidí víc než nezřetelný obrys brady. Zločin byl spáchán, ale také již byl spravedlivě potrestán. Chcete-li, dám vám pár tipů, co pozoruhodného uvnitř hradeb města i mimo ně spatřit. Ubytujte se například přímo zde na náměstí, hostinec u Zlatého trnu. Krmě chutná, spánek nerušený. Uvidíte, nebudete litovat a neberete tak aspoň síly po dlouhé trmácivé cestě. Děkujeme za doporučení, určitě ji využijeme, řekne Atre a oblaží starostu líbezným úsměvem. Zvedají se a odcházejí. Starosta opětovně s hekáním ulehá na lůžko. Předpokoj je prázdný, plešatý sekretář kam si zmizel. Podivné, poznamená Atre při scházení schodiště a pokrčí přitom nosík. Toho tlusťocha zatím při jeho starostování nikdo nepodplatil. S takovou náturou bych čekala, že už má pod postelí nahrabaný solidní ranec zlata. Dvojice opět vyjde na rozžhavené náměstí. V jednom jeho rohu se pod skrytem plazivého břečťanu krčí nevzhledná budova vychvalovaného hostince. Podívají se na sebe a zhodně pokrčí rameny. U opuchlé hostinské se spojeným obočím si sjednají ubytování. Když míří do pokoje, obrazy z portréty vysmátého starosty lemující chodbu nechávají jen malý prostor pochybnostem, komuže to vlastně hostinec patří. Pokoj strohý, ale jako dočasné útočiště bude více než dostačující. Po setmení se venku trochu rozkoukáme, poví neutrálně Atre. Jistě, chraplavě přisvědčí šedý plášť a kápi poprvé sundá na ramena. Trocha vzduchu není na škodu.